Takže dámy a pánové, já vás vítám u dnešního velice speciálního videa. Vítám vás u dnešní přepravy TŽV. Srovnám tady kamerku ještě. Snad je to rovně v rámci možností. Vítám vás dnes 6.6. na hlavním nádraží v Praze. Za sebou mám zapřeženou legendární soupravu TŽV a budeme s ní uhánět do Brna na výstaviště. Připravenost už máme poslanou, mám tady hromadu papíru, vysílačky, telefony. To už můžu vypnout. Tak, no a pofrčíme. Není absolutně čas tomu tady něco říkat víc. Jsem rád, že jsem to mohl zapnout aspoň teďka. Jo, ještě se podívám, jestli mám. To bych si mohl hrát přední smeták vlastně. Pro jistotu. Když si dáme přední škola. Ano. Tak to byl technik se na CF. Francouz mluvící anglicky se mnou mluvícím anglicky. No, úžasný, takže... Tam ale lidi lezou všude možně. Ani rychlý chudák nemůže odjet. No, uvidím, jak mi vystačí kamerka. Měla by mít 10 hodin záznamu, kolik vydrží baterka, to je otázka. Ještě tady mohu zapnout počítadlo. Abych věděl, kolik přesně nahrávám. Hoši, nestůjte tam, sakra. Tak, nějaký problém s brzdičkou byl, volal mi technik, že už je všechno v pořádku, že už jsou všichni bezpečně vevnitř. Tak snad pojede, já jsem si chtěl ještě přepnout vysílečku po třetí do češtiny, nevím, prakticky se to všechno musí na každém stanovišti. Ne, na každém stanovišti dělat bar. Polský, slovenská, český, to tam mám v češtině, to tam mám v češtině, to tam taky v češtině. Tak je to dobré. Výborně. Ještě mám bylo něco vidět, trošku hlasitost. No, jsme ready. To bude cesta, hoši, to bude strasti plná cesta. Jsem na to sám zvědavý, jak to všechno dopadne. Teď už to záleží jenom na výpravčích, na hlaváku, jak nám to postaví. To vy jste viděli tam těch lidí tady na hlaváku. Vyjíždí osovák. A jste tam vždycky zvětšený. No, to bude srandy ještě. Tak. Kuřičany, Satská, Nymburk, město 70, přes most, kilometr 13, moc 50. OK. Kdyby už hodili výměnu, je to tam. Všechno nahrává, tak jedeme!
Dneska máme stejně 40, nemá cenu to hnát. Tady ještě jenom rychle na něco podívám. To omezení do výměny to naštěstí nemá. Aspoň něco. Ale přesto jsme tady dostali PVčko. Zdravící tento
zpoždění, nevadí. To se prostě stává. Technické závady se nevyhýbají nikomu. Chápu, že chtěli to TŽVčko tam mít prostě tak, aby bylo hezky vidět krásně, že jo?
tady nerozpadlo na výměnách. Tak jedeme.
Česko. A žasa foku nějaká. Tak, tohle už můžeme. No, v podstatě to můžu vyhodit, neboť jsem to dostal ještě jednou, to stejí v podstatě. Tohle už nepotřebuju. Tohle je to nějak přeložit.
bychom tady měli být, tady toho hodně stáhneme, no. 17.40, takže úplně skvělý. Tady jsme měli stát 18 minut, to nám hodně pomůže. V Poříčanech máme 6 minut, tam je otázka, jestli tam zase nestvrtneme na nějakou dobu právě. To se uvidí.
dobu. Thank you.
blikat nebo ne, tak teďka je to jasný, teďka je mě to jedno, že jo. Teďka je to magořená tak jako tak. Takže. A Nymburk město. Žijeme se k tomu mostu. Půjdeme 50. Sacrifício.
Tak já aspoň mrknu na kamery. No tadyhle už je půlka baterky, tak nevím. Tadyhle nevím vůbec. Tadyhle to je. Jasný. Tak pokračujeme dále. Já ono se to zase zamrzdilo do prčíc. Počkej, co je? Proč to? What? Co se děje? Však jsem si to ale vyhypnul, ne? AFB. Vždyť to bylo vypnutý. Tak teď už tomu nerozumím. No, to je jedno. Proč dělat jako nic tyhle jednotky přece? A hlavně nezůstat přibrzděný pod tou stávačkou. To je důležitý. Tak, teď to co nejvíc rozjedem. Stávačky. To je taky pitomá tadyhle ta stávačka. Tak. Yeah!
pravá poslední kamera a je to úplně perfektní. Chytrý vysvětlí.
se mi strašně líbí. A to bych chtěl do modelu to. A nebo většinou takový mít kolejiště. To byla paráda. Neznáte někdo o takovým opuštěným tom v skladě? Yeah.
teďka ještě. Pomalinku zapadá sluníčko a se zjistí, jak dlouho vydrží světlo, ale vzhledem k tomu, že teďka je tma fakt dlouho, až po 9. hodině do půl 10. tak tyjo, někam... No, ještě zatím žďár, možná ještě dál, aby jsme to mohli stihnout za světla. Nahoře máme být 18.40. To znamená jediné,
nemáme střídavý, nemáme střídavý, a pozor, už se něco děje, tak co, už šel na, jo, dobrý, už jsem si říkal, tak a zapínáme hlavní pínač, bože to trvá. Ach, ty rektroni, ty jsou na tohle tak hrozně pomalý. 2 minuty, než se to všechno nahodí, no. A to ještě teda teďka, ale sakra dlouho trvalo, než šel ten smeták nahoru. To přemýšlel, jaký zvolí, ne? Udělal jen ten týky, dva špalíky, který sběrače já si dám z těch 4, co já mám. Tak už se rozhodnul konečně. A? Už něco bzučí. Takže jedem? Jedem. Je to dobrý. Tak i bez zastavení jsme to zvládli, to jsem rád teda. A švěháme. Švěháme a já si tam dám 70 teďka. Protože tady teďka stejně... Regiojeták se nám vrací zpátky. Od postrků. Tady se musíme rozjet, protože tady bude ta stávačka debilní totiž. Že tady není úplně dobrý jako jet pomalu. Se vám musím moc omluvit, bohužel jsem přišel o kousek záběru z hlavní kamery, takže jsem tady aspoň prostřihnul z kamery, kterou jsem měl na stanovišti, která nahrávala celou dobu, a pak jsem to nějak napojil v horky u Čáslavy, kdy už ty videa byly jakž takž společně v pořádku, takže se omlouvám za ten kousíček, ale nic důležitého se tam nestalo.
osmdesátka. Takže můžeme aspoň malinko zvýšit. Thank you.
u Čáslavy. S předstihem, takže jakoby, jestli chcete, tak nás tam můžete na minutku zastavit, no. Ono se nic nestane. Jasně. No, tak to asi nechte, to je jedno. Já nevím, ale je mi to asi jedno. Ne, tady jako neříkali nic, že by jako to. Dobrá, díky. Tady jen takový doplnění, abyste věděli, o co se tady teďka celou dobu bude jednat. Volal mi výpravčí z Okrouhlic, že v jízdním řádu máme 9 minutek v Okrouhlicích pobyt. A ptal se mě, jestli je to nutné tam zastavit, nebo jestli můžeme mít na průjezd, aby nás nemusel zastavovat a aby jsme se táhli za nějakým osobákem. Tak jsem mu říkal, že asi ne, že nevím přesně, jaký jsou instrukce, ale pak mě napadlo, že by bylo asi lepší se zeptat techniku v TŽVčku, jestli náhodou tu pauzu nechtějí využít k nějaký prohlídce nebo něčemu takovým. Můžu to zkusit, moje angličtina zase. Hi, they asked me if you need to stop for 10 minutes in Okrouhlice for some inspection or if we can continue. To položil. No tak nic, no. Asi se mnou chce bavit. Buď to vymáčknul omylem, nebo nevím. Teď ne. František se nechce bavit. Hi, did you hear me? Oh, okay. They asked me if you need to stop in Okrouhlice for 10 minutes for some inspection or if we can continue. So you don't need some inspection or something like that? No. Okay, so we continue to turn off. Okay, I don't know because we have in schedule 9 minutes for stopping. I don't know if it's necessary. So no, it's not necessary, we can continue.
so we can continue or may I stop there? Okay, in next station stop for 10 minutes, yes? Okay, thank you, I understand. Dobrý, hele, skoro rukama nohama, dobrý, jak jsme se nějak dorozuměli. Tak, to byl Gorčák, že jo, takže lokální čleština, no je to jedno. A zdravím, to je 98103, to TŽVčko, prosím vás, teď jsem dělal výpravčí Sokromlic, jestli nás má stavět, že tam máme pro nějakých 9 minutek, tak jsem mu říkal, že nevím, že se zeptám techniku z TŽVčka, tak říkali, že prej, až to půjde v nejbližší stanici, jestli by to šlo na 5-10 minutek zastavit, že prej snad chtějí na něco podívat. Takže až vám to půjde někde prostě, tak říkám 5-10 minutek říkali, že by potřebovali, no, a to je pokračovat. Jo, tak jo, díky moc. Tak, dobrý. Bych chtěl ještě operátora tady. Já ne, že bych jako nerozuměl anglicky, ale v tom telefonu prostě špatný signál, nebo já nevím, takže já jsem mu nerozuměl, co říká, ale ne, že bych mu nerozuměl, já mu nerozuměl, protože chápete, nebylo prostě úplně jasný, co přesně říká. Tak musíme si udělat fotku samozřejmě, nějakou. Po útrapný anglicko-francouzský konverzaci, kdy jsem jim v telefonu téměř nerozuměl, protože to bylo, nějak vypadával signál a bylo to strašně potichu, tak jsem se teda nějak jako dorozuměli. Ano, moje angličtina byla hrozná, samozřejmě dneska bych to řekl mnohem lépe, ale prostě v tu chvíli, kdy přemýšlíte na tisíci věcma, nejhorší slovíčka, nejhorší výslovnost, prostě klasika, jo. Takže jsme se teda rozhodli, že tam zastavíme. Volal jsem teda výpravčí, která mi řekla, že ve Vlkanči nás teda zastaví bokem, aby jsme si mohli prohlídnout, co budeme potřebovat. A ještě, že jsme to udělali, protože uvidíte proč. Říkal jsem jich nejpíší, až to bude.
Takže teďka hnedka bychom měli, až budeme stavit teďka, co tam bude Vlkaneč, myslím, ale uvidím, jak se domluví mezi sebou, jakým to bude sedět dopravně, abych vám vyšlak vrtnul, ale prostě až zastavíme teďka, tak to bude ono, by se měl pauza. Jasně. Jednička, teď jsem to mačkal.
jsme schovaný, sakra. Teď mi musí prásnout mile, je to možný to vám stát? Tak, v téhle části jsem si několikrát zpětně prohlížel záznam. A nerozumím tomu úplně stejně, jako jsem tomu nerozuměl v tu chvíli. Mirela jsem prostě mačkal v pravidelných intervalech, jako ho mačkám vždycky, ale tentokrát si prostě řekl čus a odpálil to. Naštěstí to bylo v nízké rychlosti a vůbec nic se nestalo, takže jsem to jenom nafoukal a zase jsem pokračoval dál. Jenom už tam mě výpravčí začal gestikulovat, ať to potáhnu, že jsem se mu neschoval celý, což já jsem samozřejmě věděl, nezastavil jsem to na schval. Že to popotahnu k návěstě do kousíček, takže pak můžete vylít ven, když tak. Přesně tak, mě z ničeho nic Mirel si řekl, že prostě ne, teďka zabezpečovač, takže mi to zastavilo dřív. Ale popotahnu to k návěstě a pak můžete vylít a máme, já jsem říkal 10 minut, ale když tak až se ozvete, tak prostě půjdeme dál. Až budou všichni vevnitř. Jasně, no. O můj bože, tak. A? Už volá někdo? Ano, strojvedoucí? Zdravím. A tady pro dnešek už video budu muset ukončit, protože záběrů mám více než 5 hodin, takže video budu rozhodně rozdělovat zase minimálně na 2 části. Takže děkuji všem za sledování tohle velice speciálního videa. Budu se s vámi těšit na další videa, těšte se na druhý part, bude to zajímavý, Brno a jízda na vlečku. Takže jo, mějte se a čau čau!